Už se to jede? Super. Řekni něco veselého nám tady zde. Vždycky jsem si myslíval, že alkohol není zdravý. Je zdravý! Tak jsme se zasmáli. Nejde. Nejde se s mikrofonem. Krám, pojď krám. Dobrý večer. My vás vítáme u vašich monitorů. Zamávejte, hoši. Případně displeju. Honzík ještě není vidět. Tak to je problémy cizích lidí nás nezajímá. To je Honzík. To on. Jo, on. Si takhle před něj stoupnu. Něco málo o nás. My jsme kapela Ziblegol. A... Ziblegol. Jsme pioníři, že jo? No, super. Zkusky máme tam. Tak, to by stačilo. A nyní, přátelé, k vážné věci. Ještě můžeme dát to, odkaz na stránky. www.black-hole.xf.cz. Já to zapakuji. www.dbb.cz. Vážení cestující. www.freefoto.cz. Tam najdete Karla. Ale teďka k vážné práci. Světla! Světlo svítí. Už nesvítí. Až začnu zpívat, tak se rozsvítí. Začínají fotit. To je jak my, to začíná. Steve Blackhole.
jako příběh. Ale nebojte, nebojte se, ale do něj muzika.